vůbec? Já vás vítám na twitch.tv/živice.cz a budeme tady společně přes Discord i s kolegy, kteří hrajou na serveru. Možná se přijdou na stream ukázat, když budou chtít. Mohli by na úvod hromadně za chvíli, až se přihlásím. Bylo by to fajn. Ať je nějaká sranda. Ale teď je event, takže musíme počkat, až skončí asi event. No a budeme hrát na serveru skyverscraft.eu. A budeme plnit rank up rytíře. Už máme nějaký čas nahraný, takže ho můžeme splnit. Pořídil jsem nějaký suroviny. A poslední věc, která nám chybí. Tak, přihlásíme se, momentík. Kolegové tady povídají. Jak můžou. Parkoury si určitě zamiluju, až nebudu hrát na telefonu, což se asi nestane. Tak. A jsme teda na přihlášení. Tak, pozdravíme Jaroslávik Zdarec. Kdo chce, může, tak. Zdarec, tak. Teď už asi nikom, Unicorn už je po. Už startuje. Kamo, to, kdo je už vzadu? Tak. Že. Tohle si dáme bokem, tady ještě pozdravíme jenom všechny. Zdarec, tak na streamu. A to bylo rychle, stream, ten event. To bylo rychle. Au? Tady na mě normálně útočí. Do pekla, to jako... Pillager na mě útočí normálně, pillager. Tak, už doutočil. No a my budeme plnit rank up. Rank up je tady věc, díky které, když si dáme lomeno ranky, nejdřív si to vysvětlíme, co budeme stvořit. Ranky. Tak můžeme mít tady rank rytíře. Díky tomu můžeme mít rezistenci velkou 150x150. Teďka máme 2x rezistenci 115x115. Dále můžeme mít 3x home, 1x warp. Vypráce, 2 autoprodělní truhly. A potom tam ještě můžeme mít... Už do nás za sebou uchá nějaký tady najezdník. V konce 2. Tak. Takže jo. Asi tak. No a... A teď teda... Co nám teda bude chybět, jo? Podíváme se do toho rank upu, co nám chybí. Takže si napíšeme lomeno rank up. Děláme to hlavně kvůli warpu, aby jsme měli přímou adresu do našeho obchodu. Takže když se podíváme tady, tak máme tady už splněný peníze. Je potřeba 500 000. XP. Máme nějakých 5000, potřebujeme 600. Odehraný dny máme taky. Nacestovaný kilometry máme taky, zničený bloky, diamond ore i normálních bloků, i emerald bloků máme splněno.
Položených bloků máme splněno, pak máme zabitý moby taky splněný, zombíky, slimy, vindikátory, skeletony, vardeny máme splněný. Jediné, co nám chybí, tak jsou guardiáni. Nějakých 33 guardiánů potřebujeme ještě zabít. Evokliviče. No a pak už nám chybí jenom netherstary, ale ty už mám schovaný tady, je jich potřeba 16. Netherite bloku je potřeba 24. Máme. Bloků diamantu je potřeba 32, ty máme. Emerald bloku 32 máme. Diamond armor horse je potřeba 4. Nemáme ani jeden. Phantom membrán máme 10, Nautilus shell máme 5. Harikom bloku máme 2 staky. Jsme pěstitelé medu, takže to problém nebyl. No a Echo Shardu máme celý stack, který je potřeba. Takže máme všechno, kromě Diamond Horse Armoru, jak se říká, královský za koně. Takže budeme hledat brnění na koně. Musí být diamantový a musí být 4. Máme co dělat. Největší šance na to najít ho je jít do Enchant City, kde je nějakých zhruba 16% šance, že ho nandem. Vypneme si tu tabulku vpravo a to nepotřebujeme vidět, kolik máme teďka financí, takže to není potřeba. A tohle můžeme zahodit, tohle u sebe nepotřebujeme. Inventář máme celkem vyčistěný. Máme tady nachystané nějaké lahvičky na noční vidění, nějaký krompáče u sebe máme, nějaký šalkry na ty věci, co natěžíme, máme. Zdravíme na streamu prvního návštěvníka. Uvidíme, jestli nám napíše. No a uděláme si teda lodičku, protože to pokusíme najít mountain biom. A až ten mountain biom najdeme, tak se pokusíme prokopat dolů a najít teda ten. Tady je Revenger, protože máme furt ještě nájezd. Nevím, proč nám to tady nepíše, ale to nevadí. Možná protože jsem vypnul Minecraft a znovu zapnul. A už byl nájezd zapnutý, nebo spíš zprovozněný, nebo já nevím, jak to nazvat teďka, takhle z hlavy. Prostě už probíhal, to bude asi nejlepší výraz. No. A jdeme teda na tu loď. Tady máme jednu loď. Tak si jednu loď vezmeme si nějaký dřevo, kdyby náhodou. Tak, vezmeme si ještě nějaký jídlo, ať máme dost jídla. Tak, tady máme nějaký jídlo a jdeme teda do těžby a jdeme teda hledat. Takže těžba a jdeme hledat na tu těžbu nějaký kopce. Potkan, zdarec! Zdravíme, zdravíme! Zdravíme na streamu. Jsme rádi za každého, kdo se na nás přijde podívat. twitch.tv/jimmyk.cze2m. Počkej, ještě treba spravit promo. Tak spravte promo. Já si sám promo nedělám. Porovnej jako růmku. Najdeme jako růmku někde. Streamy, není nějaká růmka, že streamy. Tak. Byla nějaká růmka do streamami, ne? Nevím. Však to napiš do chatu, na serveru. Děláme rank up, hledáme brnění na koně. Takže Enchant Cities.
Tak, zdravíme, zdravíme. Spustiť Minecraft, ale online. Jestli tam je věk, tak tam může být třeba od 12 let, víš? No, že věk se nedá prehodit, lebo je tam ochrana Windowsacka. A kontaktní účet tam nemáš? Čo? Kontaktní účet tam nemáš? No, mám, že nevím se k tomu dostat prostě. Nevím, kde se to dá prehodit. Protože máš účet správce a ten dětský účet a... No a dá se aj nastavit, že teraz test tento notebook, čo som, alebo to je na počítači. Rybička, zdravím. Dá sa nastaviť, že správca a člen. No, správca a člen, to už môže nastaviť, čo chceš, a správce bude iné hlavy. No, ale keď dám ňu jak správcu, tak ale aj tak to nevie spustiť online. Tam už by mala mať aj ona práva, by to malo fungovať aj... Mám se dobře, díky. A zkoušel jsi tedy účet odebrat a vytvořit ho přímo jako správce? No to jsem neskoušel. Akorát se smažou data, které tam jsou, jo? Tak na to si dej pozor, pokud tam máš něco nainstalovaný přímo jenom tam. No. S tím je potřeba počítat dopředu teda. Jo, pokud tam má nějaký hry nahraný nebo něco, tak to o to přijde. Tak konto by mělo být, u toho konta by mě měl být takový problém, to by měl být vázaný na Microsoftí účet, doufám. Má to, to máš jako Javu, ne? Jeduško. A tam se nedá změnit ten věk, že by si zídal 15 let? Tak vytvoř nový účet. Tak vytvoř nový účet. Kde budeš jakoby starší člověk napsaný? No, ale co urobím potom s oným? Tak... Minecraftom, víš, jak ho dostanem? Přihlásíš se normálně přes Microsoftí účet. To by mělo fungovat. Akorát musíš znovu Minecraft nainstalovat a tak instalačku máš, ne? Ale tak to by mělo jít přidat i, on by měl být nainstalovaný normálně, on by si tam měl normálně dát spustit podle mě. Ty programy by tam v tom novém už to měly být. Nebo se dají ve Windowsech povolit, že se k tomu účtu dají přiřadit. Uff. Hlavy už si to nepamatuju, ale určitě to tam jde, vydrž, já se ti podívám, jo. Určitě to nastavení, jo. Nevím, co máš za Windowsy, ale určitě je to normálně v tom... Však nový Windows mám. No, v tom nastroj... Tento počítač, nebo jak se to jmenuje tady... Počkej, konfigurace to není... Já si myslím, že, že to bude ve správě systému, ale nejsem si jistý. Jo, z hlavy. Zdravím na streamu, je vás tady dokonce pět, tak vás všechny zdravím. A já zdravím děduška, tvůj Majknerovi zase. A Sir přišel. Ano, Sir přišel. Tak. Správce zařízení. No, to nevím teda. Správce počítače, tak tady to možná někde bude, ale kde? Tam je, že vaša rodina a pod tím je
pridajte niekoho zo svojej rodiny, skupiny a tak, tam mám pridanú malú. Tam sa to dá upraviť? Zmeniť typ konta? A když jsi, přímo v těch účtech, no. A tam můžeš normálně přidat dalšího, ne? Ano, jsem vo svojom účte a tam můžem přidat jakože tvoju rodinu. A už když tam přidáš rodinu, tak by si, je tam možnost změnit ty konta. No. Takže může být jak správca, víš? No tak mi nedávej třeba rodinu. Ale dej třeba někoho dalšího. Jo. Zdravím na streamu všech 7 členů. Už. Hledáme tady nějaký pohoří. A ještě tady ale radíme kolegovi s počítačem, takže nejdřív mu poradíme a pak budeme pokračovat v hraní, ano? Takže strpeníčko. Ne, to je v pohodě. Jako říkám, zkusil, jako já osobně bych neřešil ten účet a zkusil bych to normálně vytvořit druhý účet a přes ten druhý účet, jestli to půjde. Jo, to bych první udělal. To určitě s tím, že pokud tam určitě u toho, když klikneš na tu aplikaci, potom, když ji nandeš, tak to by se měla dát povolit i pro toho daného uživatele, pokud by to tam nebyla povolená. Jo, ale kde přesně se to dělá, tak to si z hlavy fakt nespomenu, jo? No, zkusit když tak vygooglit po povolování aplikací u jiných uživatelů v jejich účtu, jo? Třeba bych zkusil, jo? Nebo něco takového, jo? Zkusit si to vygooglit, tam budeš mít nějaký určitě návod, jo? Říkám z hlavy. Jako už jsem to dlouho nedělal, jo, dělával jsem to na XPčkách, tam to bylo jednoduchý, jo, když jsem dělal s počítačama. Dneska už s počítačama nedělám, takže už je to delší dobu, ale ještě furt tomu trošku rozumím. Ale mělo by to být normálně furt stejně u těch účtů, jo, tam se to zabezpečení nějak velkým způsobem neměnilo, jo. Říkám, zkus, pokud tam je to omezený podle mě tím věkem, takže zkusím vytvořit účet, který nebude vázaný věkem. Tak to bude muset tak spravit, tak to se jinak nedá. No. A divné, že Minecraft je omezený věkem. Tak třeba online, tak je to online, jo? Může tam být kvůli... No, ty ho spustíš jakože Minecraft na tom účtě, lenže nepustíš ho online na tom účtě. Tam jde o to, lebo tam máš ten věk. Stanovený od nějakých 13 rokov, alebo tak nějak by to malo fungovat. To je přesně ono, no. Tam to je, když je to online, tak je to po síti a aby ty děti do těch 12-13 let nebyly až tolik ohrožovány, tak to nemají, to nemají povolený. To samý Facebook je taky až od 13 let, jo? Jo. Od. Ano, to, že tam jsou mladší děti, to nevadí, jsou, jo? Ale správně by tam být neměli, jo? Správně by neměli vlastnit ten facebookový účet. No. Ty by měli tě zakázat. Těž nemá veľa rokov. Jako mě? No to... No, mě by měli zakázat, to je jasný. Tak. Jelikož jsem nehrál, tak nám to ze 7 spadlo na 4, ale nevadí. Třeba nějaký přijdou. Tak snažil jsem se pomoct, no. Tak zkus to a uvidíš, no. Asi tak. No. Ne, tak to všechno zruším a na nové postavím účet nějaký a hotovo. Nebo no. Jako pokud ten účet odebereš a pokud přidáš znova, tak je to to samé, jako když vytvoříš jiný, jo? Takže jako když vytvoříš jiný účet a na tom to pozapínáš, tak by to nemělo být problém, jo? Víš, ale tam je paradox. Odobrat mi ho nepovolí, když ho dám. Pokud ty jsi správce, tak ho musíš umět odebrat, ten účet. No, malo by to jíst. A jsem to zkoušel, že prostě mi to nechce povolit. Microsoft. Nevím, co to mají za blbou ochranu, však
prípade núdze rozmýšľam, že im pondelok napíšem, lebo však teraz sú offline. No, tak to ich podpora funguje jenom přes týden, že? Jejich podpora o víkendu nefunguje, podle mě, Microsoftu. Tam nikdo nebude. To. V pondělí jim zkus napsat, no, ale tam to bude dětská ochrana, zase oni ti řeknou dětská pojistka, jo? Určitě, určitě, to ti určitě poradí, jo? To jako by neměl být takový problém. Tak, my se konečně pohneme tady teda a jdem teda hledat nějaký hory první. Takže... Tady jsme se z lodí. A co hledáš? Já hledám pohoří. Hory. A pod těma horama by měl být Enchant City, to znamená Vardenovo město. A v tom Vardenovém městě by měly být truhlí a v těch truhlách by měly být diamantové brnění pro koně. Je to největší šance, že tam prostě nandeš to diamantové brnění. Je 16% šance, že nandu to brnění diamantový v tomhletom biomu, v truhle, jo? Hladám ho akorát, nemám ho v tom místo. To ty nemáš, pane bože. No vidíš, jak seš rychlej. Ale nejenom ten biomek, jo, musí to být celý to město i s tím, co on tam má příslušenstvím jako takovým, víš? A máš tam truhly? Bajom to je... Našel jsem jedno brnění diamantové. No vidíš to, druhé, třetí, čtvrté. A na čo jsou ti ty brnění? Na rank. Čtyři potřebuju na rank. Asi tak. Mám jedno. No vidíš to. Takže musíš vybrat všechny enchanty, ty to jsou na serveru, abys měl 4. On žije, Varden, no. Můžeš? Proč bys nemohl, on se spawne další. Nasira? Aha, Nasira. Sraz? Sraz máme. Dobré, dobré, dobré. Jej, Koslav. No. Tady máme vodu. A jdem se opět plavit po vodě a hledat teda nějaký hory. Mám zatím iba dva, no, pečte pa. Tu skámo, tu koľko dáva ten čvarden? Malo? Dávo mi to... Poď, som živý, kamo. Ten Johnny Armor mi zložený, prosím, nejaký. Potrebujem armor. Zistil som, že je tieho čiapka a moja editora nestačí na to, aby som vydržal Vardena. Void. Také nemám, ale kúpim. Predám a chceš, mám ešte jedno navyše. Navíc na těžbě nemůžeme létat, jo? Aspoň my nemáme fly, ani nic takového nemůžeme létat na těžbě. Za koľko predáš? Koľko ponúkaš podľa toho? Kdo co prodává? 20 mega ti dám za najviac. No to by som možno predal. Co? Sire? Kúpim kaloterny. Boveď. A v háčku už nie sú tie, čo som tam dával, tie kaloty. Už som dal aj Vojt kaloty. A háčka len tým. Všetko by mi vybrali. Tady asi byl někdo těžit,
písek, to tak vypadá. Považuji za zlako. No a... Takže kdo nám na streamu zbyl, prosím napište, kdo jste na streamu. Dobré, ne, to to vypadá. Budeme rádi, když do streamu napíšete, kdo nám tady zbyl. No zase jsem tam. Uha. Nebo se aspoň přihlášte na Discordu, kdo tam jste. Já. Dobrá. Tak víme já, tak je to dobré. Tak. No. Já prepáč, neposlal jsem mi. Poslal jsem mi. Hej, prepáč. Kamo, on si nevšimne zmenu účtu 20 mega na účtu, koľko má po auto, to je ukáž. Tam on má 50 mega, doslova má 30 mega, zrazu má 50 mega. Kdo? A mňa by zaujímalo, odkiaľ má týpeček 100 mega. To by ma zaujímalo. A kdo má 50 mega zase v Dalbal topu? Diamond Horse mám ďalšie. Sir Wasp? No tak mu niekto poslal 20, no on měl 38 Sir Wasp. No ja som ho poslal, kúpil svoj Armor za 20 mega. Teďka? No tak... Tak utekl, no, zase, no, to nevadí, tak až ještě furt je ale třetí, no, nepředběhnul Johna. A Johnny tam nemá, Johnny tam je první. Johnny tam nemá být hlavně, no. Ještě ho nikdo nevymazal. Však týpeček je taky Eventer, ten tam taky být nemá. Hej, ale týpeček tam taky být nemá, to je taky A-team, tak jako co řešíte? Ano, takže ten tam taky být nemá, tak jako co řešíte? Jako, vůbec bych týpečka neřešil, já týpečka beru jako, že tam vůbec není. Já vím. Ten autista zběhá. Sir vás to řeší. Co dělá admin? Pomáhá, Baltopě pomáhá, aha. Do hrobu. Baltopě do hrobu pomáhá. Petkos. Ale je tu ďalší? Máte, tak to musíš zabiť. Na? Tak ja nemám to, čo ty. Potkám. To už dobrý armér. Dobre, máte armér. Ja mám toto. Nemám už mem, ale jedný už len na to. Ti asi nejdem dávať. Mám B1 set už vieš celý. Ti asi nepriznám. Ach jo. No. Nevím, jestli tohle bude pořádný mautín. Ale zkusíme. Se tady někam prokopat, dolů. Pardon. Zrovna na deň som našiel, pozerám, jeden deň nebol v tabulke a druhý deň mal 100 mega. Neži měl 50 a pak za 3 vteřiny měl 100. A od té doby se mu to zase nezvedlo. Tak. Tady se teda bude muset prokopat. Dolů. Do úrovně. Zhruba. Na konia mám dva. Prodáš?
Koupím. Koupím Diamond Armor. Já to vím, chlapci, a já si ho rád zaplatím. Aspoň jeden. Aspoň jeden bych měl rád. Tak, 59, 50, to už jsme nízko, musíme kousek výš. To musí Krips řešit. Sire, už ti odpověděl. Ohledně toho A-týmu. Že on to nevyřeší, že to musí vyřešit někdo, jako je Krips a tak dále. Tak. V náboru je napsaný, že to nemůže být eventéři. Já to ne, to jsem už nenašel, že to tam je nikde napsaný. To už jsem tam nikdy nenašel. A já jsem tady novej, prosím tebe. No, ahoj, potkané, děkuju. Kolik máme? Jedno brnění. Děkuju. Co? Jak? Ale já potřebuju na téhle úrovni kopat. Jo tak, tak počkej. Však na téhle úrovni se vyskytuje toho Vardena. Já nemám lepší klumpáč. Jako co po mně chcete? Kdo chce medaily, že je první v Valtopu? Auho, jo. Tím dele bude v albo. No proto jsem toho nechal, Sire, no. Já už jsem toho nechal, toho stěžování právě. Protože mě to taky tak přišlo, to co říká on. Že čím víc jsem si stěžoval, tím víc tam přibývalo lidí z A týmu. No jasně. Jo. No, já jsem to čekal, že se takhle zachovají k tomu, no. Nikde není napsané. No to právě, že to se Luxu... Kdo to psal, že to není napsané? Luxusák. V náboru. Je psané. Náboru na Discordu. Na Discordu. Je psané. U. Eventera. Nemůže hrát survival. Ano, já jsem mu to napsal Luxusákovi. Jen, že jsi psal, že to není nikde napsáno to, že hraje, mi nevadí. Tak. Ať hraje. Naopak. V
Luxusák. To je na A týmu a té, jak se rozhodne, kdo tam je ponechán a kdo ne. Tak to prostě je, kdo si tam chce zůstat. Tak. Místo poctivé šetka. Počkaj, čo chceš povedať, že ja mám nepoctivé páky? Kluci, ale no tak. Je vrak poctivo, máš odo mňa 90% peniazy, čo máš na účte momentálne, máš odo mňa. Ticho. Máš doslova, ja, vieš čo to bolo preaskovaný hodín? Ja se nebavil o baltoku, jen že je to napsané v návoru. Stačí ty tu větu smazat a je klid. Větu, že nesmí hrát. Smazat a je klid. Tak, to je. Takže on tam bude furt, pítý peček, protože ho oni mají rádi v A-týmu a hotovo, nic s tím neuděláme nikdo, jo? Takže v klidu. Takže to je jednoduchý. Kdo má nejvíc peněz, tak tomu všichni pošlem prachy a bude mít víc než tý peček. Jsem za. Takže vyhrává John, ten má ještě víc. John má o 3 miliony ještě víc, no, nebo o 2,5, no. No ne, ale kdybyste se vy dva spojili, tak máte víc než týpeček. Ale jak se portí na resky? Jsem se rád portil na jeho. No to je ono, Vaspe, to nemá smysl, ještě kvůli tomu dostaneme zbytečně třeba ban nebo něco takového, víš co, úplně zbytečně, protože chceme v vozovkách, chceme to, co by jako se mělo plnit, protože se to plnilo, ale jako nemá to být. No, jo, Krips do baltopu, pojďte se všichni, Krips do baltopu. Napište to všichni. To mi dá 500 euro na PayPal. Haha, tak to je fajn, to chcu taky. Nějaké resky pri týpečkovi? A já už jde. Argonauti, čo, jardak. Kdo dostane 50 kristalů Baltop a Ebika, který nemáká? To by mě zajímalo. No, každopádně tady to nevypadá. No, ale oni musí mít také prachy jinak. Dobar, že ale keby si viděl, co má Krips postavené, kámo. Když Minako ukazovala jeho stavby, co má postavené v reskách. Já vím, ale to já jsem viděl ty stavby. Neboj se. Reskripy jsou velmi dobré vycházat. 250 staků smooth sandstoneů na prodej, jo? Se zbláznil, ne?
Dawson. Niekto z was Dawson? Kto chce te brnienie? Ja? Ja? Mam ich dos. Ja? Ja? Mam ich moc. Ty si... ty... 4, 6, 7 ich mam. Kam se mam portnout? Počkaj, se portnem na teba. Tak to se mohli dospon domů, já jsem tady někde na těžbě. Tak teda já se portnu nejdřív domů. Home. Pec. No ale mohli jste mě aspoň na chvilku portnout do toho Enchant City, ať vím, jak to vypadá. A tak zabije mě nebo tebe? Sirvas 0. Já ho dám hore tady. Okay. To je nějaký velký barák, co našel. Vidíš, jak to tak vypadá. Tu máš ty prvnění, jak jste si prvnění. Jo, děkuju, děkuju. 4? Čím víc dáš, tím líp. Ještě budu potřebovat 10. Na čo? Na další level. Je, tak vidíme Enchant City, díky tady kamarádovi. Takže děkujeme Sidovi. To tady určitě... Tady určitě nebude u tohohle. Každopádně takhle to vypadá tady u našeho... Bardena. Který tady je... Na tom mobile to udělat. Někde? Spawnutej? Tady máme resku. Resku, tady máme... Tady máme Lektvar Regenerace 2, ten si vezmeme k sobě. Vybereme, nikdo ho nechtěl. Tak dokonce máme ochranku prej tady, říkají chlapci. Tady máme jednoho. Ochránce. Ten nespavnul, ten ještě tě blbosti a už se spavnul. Prvně. A tu je verda. Kosti berem. Storčky berem. Uhlí berem. Vybíráme truhly. Oni si tady lítají. A my ne, no. Já to robím blbosti. Kde je? Já si chci praštit, kde je? Já si ho klidně spawnu sám, já vím, jak se spawnuje. Pojď. Aj zlíku. Nevím, kde jste. Pri mě je, tam je zda. Jo, pri mě je. Oj. Kde si potkám? Nevím, počkej. Kde se plně je on. Zkusíme to vykopat. Už je tady? Není. No jo, oni si ho spawnuli. Tak se jdem podívat ještě jinam. Tady by mělo být někde restaurovej obod, někde. Počkej, Miku, však ho snažím se k tebe dostat. Tak jsem v středě akorát. Vidíš ma někde? Tady je někdo? Já tu ako už by tě vyhráš. Čau. Tuto v strede. Tady je sír. Já nevidím. A dotiahnite, navigujte tak, kde je Mikovi mňa, alebo...
To sír? Že, středě. Jo, tady jsou ty obvody. Redstone nový. To si nějaký programátor zkoušel a zapomněl to odstranit. Minecraftovej. Aha, už ho vidím tě. Já tě vidím, to je. A kde je to? Když se to... Aha. Já tě nevidím. Děláku se obotil. Můj pradu, čem je. Je to dobré? No a já jsem si schoval samozřejmě ty lektvary. Já si tam je kovánko. No. Já nevidím, já mám tmu, moment, já musím najít lektvar. Počkej Johnny, kde jsi, najdi tě, má někoho tu žiju. Tuto jsou oni, pojď za mnou. Úplně, tak to oni. Pojď. Nevidíš podle tohto? Moment. Tam do hora? Nie, veď tuto, do lesu. A můžu si najít to, můžu si pustit tady fly nebo nemůžu, můžu ne? Jak se odsud dostanu zase? Mám to ten, Jimiku. Jimiku, mám pro tebe darček, mám na pocem. Jo, dobrý, tak vydržte. Vteřinku, já si rožnu, jo, nejdřív. No, nerožneš. Rožnu, já mám světlo. A ah, hele, chlapec, tady je, ne? Už zase pryč. Nespalno nám ho to. Ne, on to vyzval po nějakých tůjích. Nespalno nám ho to, bo jsem mazal entity. Mazala se entita, no. Kam tuto? Tady je nějaký ten echolokátor, ten bych ho měl taky spawnovat, ne? To druhý. Jo, to druhý? No tak to druhý nevidím. Ale už je tady, už je tma. Už by tady někde měl být. Je tady temnota nula. Noční vidění. Ale nevidím ho. Pedám luxus sázka za velblouda. Ne, ne. Jo, tady. No pojď sem, chlapče, če. On má 500, dostal ránu, dostal jednu ránu. A zmizel. A pojď ty, hajzlíku, tady, já ti dám ty. Ještě. Na co, já si ho zabiju, ne? Tak, papa. Teď mi ubral půl srdíčka, co mě tady strašíte? To bude to. Oni to o mě. No. Na skirmě. To to pojď. Teď mě vůbec... Tak nás pozeraj, pojď pryč. Nikto jeho, nikdo. Uvidíme, že bude taky pryč. Pojď ty. Však do něho nebouchám, on tady není. Už. No pojď, bouchni, no. Pojď, bouchni. Ale jo, něco mi ubírá, no. 4 srdíčka mi ubral. Tak jo, tak celých 5-6 srdíček, no, už je po něm. Ale jak rychle hypuje. Hacker. Kdo? Tak musíš, ne? A to se... Počkej, to jsem ještě speedku nevypil a regeneraci jsem si nevypil. Vydrž, speedku. Regeneraci. Tak, kde je? Za mnou, pojď sem. Pojď, kámo, pojď. Ples do tebe, zase nic. Tak, a je po něm. Ne, on se despawnul, podle mě. Tady ho někdo praštil za mě, ne? Meduzou, že jo? Jednou si do něho bouchnul a bylo po něm, ne? Však má jenom 500, ne? No, hapeček. No. Tak. Tak. Tady stejně nikdo není, tady bylo 7 lidí a pak já jak jsem radil s těma Windowsama, tak to bohužel všechno odešlo, no. Jako a, a to nebyli však nikdo to?
To nebylo všechno, Rybička nebyl z chatu, že jo? A ten ještě jeden taky ne, toho jsem taky neznal. Každopádně máme rank. Máme na rank 4 brnění na koně. Takže... najdeme nějakou truhličku ještě tady, někde. Tak. Tady máme jednu truhličku, tak si ji zkontrolujem. A vy jste ty truhly už všechny vybrali, že? Jo, já to jenom projdu tady ještě, kdyby náhodou. Jste tady někdo něco zapomněl? Nevím, knížky asi sbírat nebudem. To asi je zbytečný. Všechno sbírat, takže... tady máme další truhlu. Ale motiku si vemem. Spawnul se nám tady Varden, ale to nevadí. Já mu odletím, já jsem ve vzduchu, tak jako on neumí lítat, ne? No. Já mám 8 minut ještě flyer, takže... to má jako chlapec. Dosažem pokrok, já budu chodit po špičkách. Takže by mě neměl ani slyšet. Chodíš po tým, po... my chodíš po normálních blokách, po vlně můžeš chodit. Po vlně, já vím, no. Po... stavět, dva. Dva brnění normálně, dva. On umí lítat. On umí lítat. On... on umí lítat, on normálně ze mě mnou běží a umí lítat. Pojďte mě někdo pomoct a zachránit, já umřu, já umřu. Tak Jimmyku, odleď. No tak... odleď, nepíš, odleď. Dobrý, půl srdíčka. Půl srdíčka, půl srdíčka, jo, dokázal jsem to. Já jsem zmizel rovnou domů, já jsem měl plný inventář. Infarkt z tebe dostanu. Půl srdíčka, ale ještě, jsi tam ještě? Já ne, ne. Ne? Tak to už se tam asi nedostanu. Já mám hradu rast. Aha. Tak si to užijte. Tak. Každopádně... rank můžeme absolvovat úspěšně. Děkuju všem, kdo mi pomáhali. Takže dokonce jsme si i našli sami dvě zbrnění v nějaký truhle. Takže... našli jsme díky kamarádům Enchant City. A máme tady splněno. A můžeme tady povyházet ty šalkry. Prosím, Martin.
Na chvíli. No. Tak, co teda uděláme? Tohle můžeme prodat, tohle můžeme prodat, tohle si necháme, tohle si dáme tady. Do té truhličky tady, do té, do té vedle. Tady. Krompáč si taky schováme a tenhle ten si taky schováme. Tak. Takže asi tohle máme hotový a teď se teda musíme najíst, ať si plníme životy. No a splníme rank up, protože máme tady o 4, o 3 brnění víc. Takže to je v pořádku. No a tady si ale musíme dát ještě bokem věci, protože by se nám to asi všechno nevlezlo tady do toho inventáře. Tak, takže jsem zvědavej, kolik nám zmizne těch věcí, co jsme na ten rank sbírali, jo? Ale ještě ne, ještě musíme jít vlastně vybít ty guardiany, jestli se nepletu. Protože nám chybí asi 30 guardianů. No, 23 guardianů, takže jdeme. Ne, 33. 33 guardianů. Takže warp free XP farm, kterou vlastní ten, kdo nám našel Enchant City, a to byl Sir. Tak mu pomůžem. No, zabijem si tady pár guardianů u něj. Farmu ještě nemáme vlastní na guardiany. A myslím si, že tady to asi bude rychlejší. Takže tady prostě pozabijeme pár guardianů a máme hotovo. Všechny moby budou v zabití. Tak. Takže tady nám teda občas vědou, že nesmíme otvírat dveře, protože to není naše leska, ale je to XP farma. Jsou tady téměř všichni mobové. Postrádám tady evokry. Prosím, Martin. Musíme rejtnout data. Postrádám tady evokry v téhle farmě. Jestli mě Sir slyší. A Vexe. Ale Vexe spawnujou evokři. Takže ale už jsem byl ve farmě na evokry. Možná vajíčkem to udělal, nevím. Ale byl jsem. A to byl, myslím, ten Jaro. Jaro nám to dohodnul. Tak. No. Tak se podíváme, kolik jich máme zabitých. Dáme si rank up. 177 jenom. No, to ještě málo. Musíme víc, musíme přitlačit, no. Tak.
No. A je tam stolky momentálně. Tak. Zůstal nám tady jeden fanoušek věrnej na streamu. No. Každopádně se nás hodně sešlo tam. Hráčů u toho. U toho Vardena, takže myslím si, že to byla dobrá party. A Skydeck přišel. Vaspe, máš tady Skydecka, můžeš si jít střižovat. Tak, kolik máme rank? Apu už zabito. Ještě čtyři. Poslední čtyři guardiani. Tak. On to bude to křitrova, no. Pohodě, já jsem hrával keď si hrával, pokud jsem se jenom to připájal. A pak mu to tam. Asi je jedné z teda, kde raz to bavilo se na to tím je. Já mám ten. Rank up. Pohodě, to bude to křitrova, a vypadá to, že máme všechny guardiany hotový, ano. Máme jich přesně 200. Takže jdeme domů. A budou sedít zázraky. Bude sedít zázrak, bude rank up. Rytíře splněn. Vůbec jsem nečekal, že to dnešním díle rozhodně dáme. Každopádně díky kamarádům, kteří se to společně stají se mnou hrajou. Houdini pěsta ku šípu. Tak mu pomůžeme. Jak se to jmenuje? Houdini 1234. Houdini 1234. Není. Problém. Chvíli. Vydrž. Tak. Zdravím na streamu. Všechny. Rank up máme téměř hotový. Už máme všechno. Jenom tady uděláme jeden obchod. A nebo spíše to bude takový přátelský dar. 500 šípů. To má nulovou hodnotu téměř. Prodáváme to za pár šupů. Nebo za pár mincí. Ale mincovou hodnotu to má. To zase ne, že ne. No, takže si tady vzvedneme 5 staků. Já žádný rozbroj nemám. Já se kvůli tomu nehádám. Já taky ne. Nejvíc se kvůli tomu hádal, sír? Sír! Zruží do péba, to bají to. No to ne, jako...
Prej zrušit Baltop. Tak zkusíme se portnout TPA. Houdini. Jestli nám to přijde, počkej, nejdřív mu napíšeme Houdini. 1, 2, 3, 4, mám pro tebe ty šipy, mám pro tebe ty šipy. Lomeno TPA, Houdini. Lomeno TPA, Houdini. To je nějaký kouzelník, ne? 1, 2, 3, 4. Tak portneme se k němu. A poté, co se tady k němu, tady má truhlu, ne, to je na spawnu, kde seš? Já ho nevidím. No tady, tak taháš utípeč saku, raz, dva. Teď to tady nemůžu, tak tady nemůžu dropovat, sorry. Houdini. Tak no, a tady vyřešíme můj problém. Tady drop nelze. Musíš... Sorry, no. Musíš survival. Já to nesedím 247, no. Vidíš, už má stará zase, kluži. Vidíš, to je to, držke si ho. Takže Houdini 1, 2, 3, 4, až budeš v survivalu, tak napiš a já ti ty šípy dám. Ne, dám ti, až budeš v survivalu. Dám, tak. Tak lomeno TPA Houdini 1, 2, 3, 4. Tam budeš pekné stavby stavať. Jo, takže tebe to bude pobíjan, kvůli tomu, že tam budeš mít generátory. No, tak co? Tak. Petko, bude hrať prvýkrát vám blok. Hlavně tam budeš mít dungeony, hala, levelovací, takže jakoby na ten grind tam jako budeš mít. Tak, díky, čus. Home. Pec, tak. Houdini. 3, 4. Tak je. Využij. Ne? Ne, jo, můžeš. A já ti tam 2, 3, 4, 5, já položím. Já položím. Tak. To je s tím lukem jako rotaž zabudit. Ne, zabudil asi fakt můj. Takže to jsme vyřešili. A teď teda jdeme dořešit ten rank up konečně, to máme pečnou tribu. Ano. To máme syrovou, to ne. Tak, ty musíme teda tady schovat. Musíme si vyprázdnit inventář, samozřejmě. Klasika naše. Máme ho opět plnej tady. Protože jsme byli v nějaký farmě. Tak, můžeme tady zkusit dát nějaký. Ano, tady můžeme dát. Tak.
A rybičky můžeme dát do obchodu. Takže ty dáme do obchodu. A v obchodě máme plno, takže prodáváme jídlo. Na lomeno res. To už asi ne, to už asi změníme na var, na obchod, ne? Takže. Takže jdem dělat ten rank konečně. Takže si všechno nacpeme tady, co máme. Takže Echo shardy, Nautilus shelly, Phantom membrány, Nether bloky, Netherite bloky, Diamondy, Emeraldy, medové plastové bloky a netheritové hvězdy. A teď, když napíšu rank up, tak by to mělo začít zafungovat. Rank up. Tak. Dosáhl jsi ranku rytíř, obdrží jsi dvakrát místy klíč, jednou Void klíč, 10x Apokalyps klíč. Wow! Dostali jsme docela dost klíčů. Tak. Jaroslávik, díky. Tak Jaroslávik nám děkuje, gratuluje. Jaroslávik, díky. Kalimero, díky. Mám jeden Void klíč. Dva Mystic klíče. 10 Apokalyps klíčů. Kolik jsem dostal peněz, to mi nenapsalo. Protože tabulku mám zavřenou, samozřejmě. Tak. Dalo mi to 200, 200 krystalů mi to dalo. A 200 krystalů jsem ještě dostal a nevím, kolik jsem měl teda peněz, no, ale peněz mi to asi moc nedalo, to už asi do baltopu mi nepřidalo moc. Každopádně, milion mi to určitě nedalo. No. Jsme furt čestý, ztrácíme necelý milion na Lidlita a Kalimero nám utíká, no. Tak. No a my teda samozřejmě půjdeme teda vybrat ty klíče, takže zůstali nám. To se všechno despawnulo, to, co jsme měli u sebe. Tak to je masakr. Všechno zmizelo, co jsem měl u sebe, zůstaly mi 4 bloky medových plástev, jo. Takže 24 bloků netherite je v čudu. 32 bloků diamantových, 32 bloků emeraldových je v čudu. Tak díky tomu rank upu. Oni se zmiznou. 4 brnění na diamantový na koně jsou pryč, jo? Já v tom inventáři nic nemám. Jo, mě tam nic nezůstalo. Kromě 4 medových plástev. Ale můžu mít warp. Jak udělám warp?
Warp kreat? No, každopádně, tak se zeptáme, ne? Nebo jak jste to kluci říkali, warp kreate? Kde uděláme warp? Ve výkupu? Set warp? A jméno, jo? No? No zmizelo mi to, no. Protože to si vzat... Mně to nepřihodilo na VIPčko, ne? No dal jsem rank up a všechny ty věci, co jsem do toho rank upu potřeboval, tak si to vzalo za ten rank up. Jsem rytíř, jo, jsem rank up navíc. Ale jako rank up, jako teď dám, když dám rank up, jo, barona, jo, tak jako už jenom kolik to bude potřebovat odehraných hodin, jo, tady. 28 dní, takže měsíc, jo, dobrý, tak to ještě nemám. Zabít mobu, mám 20 000 mobů, musím jich mít 30 000. Slimeu 30 000, Vindikátoru 5 000. Je, já už vím, proč půjdu zabít Vindikátory, Jonte. Skeletonu 5 000, musím Vardenu, mám zabít 50, mám 36. Mám zabít 2 000 Guardianů, 50 Evokru, jediné, co mám splnit, tak jsou bičky. Nevím, co je Elder Guardian. Jo, a potom potřebuju nespecifikovaný počet Netherstaru, Netherite bloku, Block of Diamond, Emerald block, Diamond Horse Armor, Phantom Membrane, Tridentu a Echo Shardu. Na barona. A co jsem slyšel, tak jenom těch Diamond Horse Armorů je prej 10, že potřeba. Netherite bloku je prej potřeba 64. No ale ten teďka nefunguje, že recepty. O to je to těžší. No, každopádně... Určitě. Bylo by to fajn, ten arbor jako se hodně blbě hledá, no. Zvlášť, když je třeba už potom vybraná těžba. Já si myslím, že hlasovací je dobrá. No tak, já mám stak hlasovacích. Tak hlasuj, Siku, málo hlasuješ. Jo, super. Děkujem. Netherstar, tak to si musíme udělat toho, no. Toho. Jo a
Dá se zjistit, kolik přesně toho potřebuju na toho barona, abych jenom viděl? Protože já hraju na Bedrock, když si mě to neukáže. Kolik ček? Jo. Baron, no. Na ten nejvyšší rank, no a na to tak čeho a čeho, že? Netherstaru potřebuju kolik? Teď jsem jich potřeboval 16. 64 Netherstaru, jo? No. Dobře. Netherite bloku. Výborně. Block of Diamond. Jasně, tak to taky bude 64, že? Emeraldy. Horse, Diamond Horse Armor. 10, to jsem slyšel dobře. Phantom Membrane. Jo, budou lítat Phantom Membrane někdy? Mě nelítali už asi hodně dlouho. 3D. Echo Shard 124, jo. A to je všechno, že tady už. Jo, a práce boulderu musí být kolik level? Uh, 25. 25, jo, to jako nemám, jo, boulder 25 ještě. Zbyte vidím, jo, že musím mít 28, 11 hodin, 20 minut vyhraných, jo. Kolik zabitých mobů a tak. A ty Elder Guardiani, to jsou ty bílí? Elder Guardian, ne, to je ten velký, prostě. Ten boss, jako... No, on by měl být bílej, ne? Jo, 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 no tak ty jsou v Ocean Monumentu, že? To budu muset do Ocean Monumentu ho tam zabít. Oni tam jsou, myslím, tři v tom jednom, takže. Otázkou je, jak to, ty Ocean Monumenty už budou vybraný, že? Respawnuli se teraz. Jo? Teraz se respawnuli, jo? Tak resetovaná je těžko, že jo? Jo? Super. No, tak byla rozkopaná, je jo. Tak já jsem ji použil skartovač. Jo. Takže hledám Ocean Monument, jo? A teda ten warp nastavím normálně tím set warpem, jo? Lomeno set warp. A jméno, jo? Slyšíme se? Jo, neslyšel jsem. A tu ikonku si můžu změnit, nebo to mi tam někdo dá? Já bych tam chtěl třeba lahvičku, co je na pouštní, nebo třeba na med lahvičku, jestli by to bylo možné. No a warp. Neslyším. Jo, tak to nevím. Nejdřív ho musím vytvořit, ne? Takže lomeno warp set, nebo set warp? Set warp, ne? Set warp. Tak. Warp name, request permission, heim slot, autolore. Takže musím aspoň jméno dát, jo? Vyhlašuju hlasování na warp. Kdo je pro Pap a kdo je pro Jimmyk? Jimmyk. To vás tady moc nebylo.
sa zvolilo Jimmyk. Tak Jimmyk. Tak dáme jenom Jimmyk. Dobře. Kocourek Jimmyk. Já bych dal kocourek Jimmyk. Já bych dal jenom pap, to jsou tři písmenka, že jo, hotovo. Tak Jimmyk to víš, kdo je. No, teď dám se dva Jimmyk, tak. Tak jsem tady, Jimmyk. A teď tady mám tak normálně takovou tabulku. Zpět. Generátor loru, to nevím, co je. Permice pro použití. Tohle nemám využít právo. Vlož i ten pro nastavení vlastní ten ikony, to nemůžu, systém, nemáš právo pro použití warpu. Vidím. No, a píše ti to tam vložit pro změnu ikony. Jo. No, tak se to změná i tam. Já si tam dám lahvičku. Momentiček. Už to teda vytváří, ale já můžu dát to, ne, set warp, ne? Proč je to vytvořený? Jo. Ale když dám set warp, tak to upravím, nebo edit warp musím dát, nebo něco? Jo, jasně. Tak já zajdu zase radši zpátky, kde se edit warp, Jimmyk, jasně, vidím. Ne, já jsem spadnul dolů, sakra. Kdo zas hackuje, neřešte. Tak. Tak, jak to tam bylo? Edit warp. Edit warp. Jimmyk. Toto nemáš dostatečné oprávení, mi píše. Na to edit warp? To tam lahvičku medu jsem tam chtěl dát. Jo, tak já se podívám a děkuju, když tak moc. Warp. Tak, na který jsme až stránce? Tady. Je, už jsme tady. Jimmyk Survival. Super. A ta poloha se dá nějak upravit? Ne, myslím, jakoby, když přijdou na ten warp, jestli můžu změnit to místo, na který se portnou. Jasně. Jo. Já si to zkusím teda asi změnit sem, set warp. Jimmyk, já to dám asi tady dolů normálně, tak a warp s tímto názvem již existuje, mi píše. Takže mě to nejde, píše mi to, že warp už existuje s tímhle jménem. Nemám tam nic a mám Bedrock edici. Set. Tak kde stojím teďka? Tak jak stojím a koukám na to, jakoby na ten výtah, na to kuřátko. Jo, super, tak já se zkusím pohnout. Zkusím se tady jenom pohnout a dám warp Jimmyk.
Takže warp. Orečka, ak sú v čestkách orečka, tak ich hoď do... Gmik. Jo. Super, děkuji moc. Děkuju. Takže děkujeme Verzantemu za pomoc a jdeme teda napsat do chatu, že bylo změněno lokace na port, lokace. Ne. Nyní obchod i výkup již naleznete jednoduše lomeno warp. A nebo zadáte lomeno warp. Gmik. Na hádské kroky? Také ťapky, alebo také gumené ťapky? Ťapky doby, ale už není na baráku. Takže takhle. Děkujem, funguje to. Už to tady první zkoušel. A dominátor, ty brďo. Druhej. Počkej, mluv na ňo. Zatleskám. Super, tak jo. Já bych se povedal, že mínus náš parád. Počkej, to jsou jiný trajatavci, čo běží. Takže PE. Haló, jsi tu? Já ano. No jo, já vím, že ne. Ty to ještě? Kdy díky. Romeo. Nelganou. Tak. Má Nelganou, Marty. Tak. Tak. Tak vyberem si kostní moučku teda. Tak děkujem. Děkujem všem, kdo se účastní našeho obchodu. No, otevření obchodu. Takže open party. Tady. Takže to nazveme open party na lomeno warp gmik. Chlapci, meškáte open party, jo? No. Já to tady kvůli tomu dělám, připravuju tady pro vás občerstvení a vy si klidně utečete. Tak až budete zpátky na servu, tak uděláme kolaudačku, jo? Okay. Takže já si počkám na vás, až se vrátíte. I kdyby to mělo trvat až do zítra. I kdybych kvůli tomu neměl jít spát. Já vím. To není pravda, dneska v noci jsem spal. Nebo včera v noci. A dneska mi přinesla tačka pivo. Takže dokonce si můžu dát i pivko. Tak. Moment, chlapci, dám vám lahvičku, pojďte sem. Tak. Pojď sem, dominátor, kdo tady ještě je? Oni už tu nejsou? Ne. Jo, je. Dominátor, pojď sem. Tady, dominátor.
Dominátor. Pojď sem. Kde je? On už zmizel? No jo, oni už všichni vypadli. To bylo rychlý. Tak nic, no. Koupil si někdo nějaký to jídlo? Nebo furt ne? Já mám jedla 3 česky plné. No mně se to tady právě taky začíná hromadit, víš? No já právě mám to, na to ten. Kolem mě běhá diamant, ale normálně. Kdo se kolem mě zase běhá? Kdo to kolem mě běhá jako? Schovaný. No. Nevadí. Tak děkujeme Verzantemu hrozně moc, ještě jednou, zpětně. Hrozně nám pomohl s nastavením warpu. Takže, super. Takže, začneme teda vyprodávat to jídlo ještě míň, dáme tam jenom 2,99 tady. Lomeno chest shop price, potřebujeme se toho rychle zbavit trošku. Takže tady dáme opening akci. Open akce na warp Jimík vařená kotleta 2,99 kus lomeno kus. Tak open akce na warp. Já to mám hrozně malý teďka ty písmenka, proč? To je ten rank a rytíře, no. Na hovno to. No jo, no. No jo, a ještě dáme něco do akce. Na výkupu uděláme. Oslavu warpu. Tak dáme bowmeal na do výkupu, ale to jsem chtěl ještě přidělat ten bowmeal, tak to ještě ne. Tak co, čeho třeba máme mrkev, dáme třeba mrkve tady máme, tak dáme mrkev, třeba změnu. Chest shop. Price. 4,3. Nebo dáme 4,5, ať nežeru. Akce výkupu na lomeno warp Jimík mrkev. Výkup mrkve za 4,5. Tak, konečně to jídlo někdo koupil.
No, konečně, ne, nekoupil ho nakonec. Ne, vařená kotleta změněna akorát, aha. Zixidu, Gino, Ebikeu, všichni odešli. Verzante odešel. No. Takže. Je tu někdo, kdo není AFK? Jen tak mimochodem. No já vím, že vy jste AFK, ne? Oni mají na serveru, takže nejsme No, protože tady je najednou 11 lidí, víš? Jo, Dominátor, jasně, ten už tady byl. Super. Jo. Strašné, jak je bejská každým rohu. Málo sa tu nejdi asi. Ako bol vibe, tak to ešte nemajú ľudia. Začni naučit. Ale jako jaký šutr je vzít ze země, tak na slunce. Mají jinou texturu. No, Je podobný. nevolník, Devnos 27, vítej. PE Devnos 07, vítej. Rybička, zdravím. Máme rank up, rytíře, rybička a máme warp konečně. Takže si to rybička celý zmeškal. A můžeš se podívat ze záznamu. Nemáš za co, můžeš si dole koupit, Dominátore. Tak. Spravíme cenu. Lomeno. Tak. Šest. Shop. Price. 99. Tak. Nová cena medoviny na warp Jimmy. Devadesát devět mincí. Tak. Čimík, jak se jde, dealer? Jak se děláme novina? Rybička, to je tajemství. To se neprozrazuje. No, zevčel. Čelky ti udělají medovinu. Dárek, Devnos, dárek. Devnos, dárek.
Tak. A ještě tady máš dárek. Medovinu na přípitek, tak. Jenom taková věc, já jsem včeliař. Na zdraví. Devnos, kolik? P.E. MSG. P.E. Devnos 07. Kolik? Jo, Dovnos, aha, pardon, Dovnos. MSG Pocket Edition Dovno 7 kolik? No, John Remy, co mrtvý? Tak to. Medveď prostě, ještě vrátím, že má naháňa medveď. Dobra, nevím, kde jsi. Tři staky, jo. Dovnost to asi nepůjde, tři staky. To je moc. To je moc, tři staky. Tři staky kvarce. Já vím. Nula sedm. Patnáct mincí za kus. Přivádím ho, more. To ho musím nějak vidět, ne? O, to je dva já. Ale mají mrtvo, leží další. A něj to podívej, jak. Tak uvidíme. OK. 15x64x3 2880. MSG PE Dovnos 07 2880 mincí celkem pošli lomeno pay pe jimík cz1 2880 hned to přinesu. Tak. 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 Bacha.
Díky za obchod. No. Tak. Obchod uskutečněn. I když z naší straně je standardní. Normálně kvarc neprodáváme, ale tak dejme tomu. No a... Teď teda jdeme vylosovat si, co dostaneme z těch klíčů. Máme dost místa. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. I dvanáct nemáme, musíme ještě něco udělat. Tak. Takže ještě uděláme tady ty lahvičky. Toho, ty medoviny. Co bylo na oslavu, na kterou téměř nikdo nepřišel. Ne, kecám, byli tady lidi dokonce i na open party. Hned si to nějaký lidi zkoušeli, jestli to funguje ten varpík, což je super. Takže... Otevřen varop, Jimík, dokud to ještě nevíte, tak už je otevřený varop Jimík, haha, jupí, ježiže mám radost jak malý děcko, já mám radost jak malý děcko, normálně, ale taky to chvilku trvalo, no, taky to chvilku trvalo. Zase mi nejde vidět Twitch, nápis Twitch. Ty jo, proč ne? Twitch jde vidět, ale .tv jimik.cz zase nejde vidět, tak já nevím, budeme to muset načíst, nebo já nevím, co se stalo. Zkusíme jít nahoru. Jednu dobu to jde vidět, pak to zase nejde vidět. Je to divné, je to divné. Tak. Teď to vidět jde. Tak máme tabulku, máme peněz dost, vidíte, máme tady 31,5 milionů teda. Takže... A pozor, John i PE týpeček zmizeli. A Siri je první. Siri je první. A my jsme čtvrtý. A Jaroslávík je devátý, no, výborně. Měj mi kulku těžko, jo? Pardon, no. Pardon. Já to vyřeším, jo, když tak pak napište. Tamare, Tamare, zabejte mi, co? Tak. Tak. Vyřešeno, Discord zplomenej. No a už nemůžou tady nadávat na nás, kluci. Takže tabulka. No a my budeme muset teda pobojovat tady, ať jsme trošku výš. Každopádně v Baltopu je to teda ještě jednou jak. Baltopu to je, že má Sir 56 milionů, Calimero 34, 32 mám Lilith a Jimík CZ1 má 31,5 a je čtvrtý. Takže máme Bramboru. No a my teda teďka jdeme na ten, na ty truhly. Lomeno truhly a jdem se podívat. Na ty klíče. Takže máme tady Mystic klíč, Apocalypse klíč a Void klíč. Tak,
Protože to bude asi nahoře, Mystic Truhla. Uvidíme. Apokalyps Truhla je tady. Tohle je Vojt Truhla. Jo, to je Vojt Truhla. A tohle bude Mystik, jo? No, tak nejdřív mě vyhodíte a teď zase chcete, abych šel zpátky, sakra práce. Nejdřív mě vyhodíte a teď zase chcete, abych šel zpátky, no. To je s váma práce, chlapci. Tak, já jdu tady losovat do Apokalyps Truhly 10 klíčů. Tady je Mystik, to je Mystik. Ne, to je Sky. To je Mystik. Vždyť v pohodě, já se nezlobím, jako já jsem to bral sportovně, víš jak. Potřebujete, potřebujete, mě to nevadí, jo. Já to klidně stlumím, protože to problém není problém, naopak já mám stream, víš co, takže já si tady povídám stejně s lidma ze streamu. Takže získal si Apokalyps Elytru. Aha, 10 sekund, až a pak můžu použít znova tu truhlu, jo? Aha, tak to jo, tak to mám, pardon, to jsme nevěděli. Co? Nevím, jsou tady dva lidi, rybička už možná odešel, nevím, nevím, nevím. Zase, že byl zpátky. O co jsem přišel? Jo, seš tady ještě rybičko, nebo ne? Včelař i v ledálu. No tady se to dělá tak, že se tam dá lahvička a včelky ti udělají med do medu, do lahvičky, no a nebo ti dělají jenom ty plástve, no. A z toho pak vyrábíš případně bloky, anebo z lahviček vyrábíš ty, myslím, medový bloky, jo. Nějaký prostě ty druhý bloky z medu, co jsou. A nebo ty bloky nějak spojuješ, to už nevím, jo. Tak, asi tak. Léčivý blok z Apokalyps Truhla. Jsme získali 10 vteřin, musíme počkat, tak půjdeme počítat do 10. Tak, zkusíme další klíč. Obnova inventáře, to už máme se 4x, výborně. To určitě potřebujeme. No. Co máme dál? Truhla plná korálu, to už je druhá, výborně. Už máme dvě truhly plné korálu, tak můžeme tam vykládat okolí korálama. Ale to se nám bude hodit, potřebujeme potom vyložit, budeme rozšiřovat to akvárium pro ty axeloty. Už mám plán, jak se to udělá. A ještě bude tam jedno akvárium vevnitř. Takže to bude ještě přidělaný. Tak, lopata z Apokalyps Truhla. Apokalyps lopata jsme získali. No, takže to je 10, 9 a oprava. Ale tu už myslím máme, nevadí. Každopádně dobrá lopata. Apokalyps kuš a Apokalyps Truhla, tak to jsme ještě neviděli. Každopádně to má nezlomnost, hromadnou středu, promráženost a rychlé nabití. A mohlo by to být zajímavé. A vyzkoušíme. S lukem určitě hrajeme, takže luk kuše se nám taky hodí. Nemá to teda looting. A tak možná na kuši asi looting dende. Ale uvidíme. Třeba tam na to dostaneme looting. A nebo taky ne. Ertruhla bus 1. No, konečně něco lepšího. Za dvojnásobek itemy. Takže
To by šlo. Opět Ertruhlabus 1. Další. Já se musím napít, pardon. Jsem si tady zakutkal. Tak. Poslední dva klíče. Druhá Elytra Apokalyps. Má teda Unbreaking 10 a Mending, no, ta Elytra. Což je asi jediný, co na ty Elytry může snad i být. A Ertruhla Boost 1 z Apokalyps Truhly. Takže máme tři boosty. No a teďka máme tady teda dva Mystic klíče, takže jdeme do Mystic Truhly. To je, jo, to je až tady, pardon, to jsme to obešli celý do kolečka, nevadí. No a dáme jeden. Získal si bezerná lednice, dobrý, to už máme, to je super. A získal si ještě 3 sekundy, pardon. Získal si Heart of Mystic z Mystic Truhla. To je co, Heart of Mystic? Léčivý blok. Bezedná lednice. Ale já tady nic nevidím, Heart of Mystic z Mystic Truhla. To je jako, kde to mám? Já to tady nemám. Halo? Halo? Problém? Podpora? Je tu někdo z podpory? Jaký pak problém, Tímiku? Já jsem získal Heart of Mystic z Mystic Truhla, ale já u sebe nic nemám. Žádný Heart of Mystic u sebe nemám. Žádný srdce Mystiku nemám. Mám tady vezenou lednici, léčivý blok, krabici, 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 krabicovice, to v pořádku. Tímiku, napíš na Discord ticket, nebo napíš nějakému adminovi, nebo jestli tam někdo je. Jo, zkusím napsat podpora. Je tu podpora? Podpora napíš. Co? Když to napíš si Klipsovi nebo někomu. Já napíšu nejdřív, je tu podpora. Není na serveru. Není nikdo? Není, tak si napíš. Napíšu si ticket, no, v pohodě. Nebo napíš nějakému tomu. Admini všichni odešli, myslím. Já si myslím, že už tady nikdo nezůstal. Když tam máš časem, kdy jsi to odsouval. No, to já si musím, ale počkej, tak to tady se musím vrátit. To tam asi u toho chatu není napsaný, ne? Tak teďka zhruba 21, okolo 21. hodiny. 23.00. 21.00. 21.03. Ty to vidíš? Kolik? Jo, tak a kde ten ticket tady, tady ticket to je až dole tady, ne? Tady, tak tady, podpora ticket. Tak, kliknutím na tohle tlačítko vytvořte ticket. Tak. A teď nemáš oprávnění, tady musím ticket, Jimmy.cz crafting, tak. A tady můžu napsat zprávu, dobrý den. Takže dobrý den, musíme napsat. Dobrý den. Dnes ve 21.03 jsem
si zbíral Mystic truhly vylosoval Heart of Mystic, ale v inventáři bohužel nic nemám. Děkuji, Jimmy. Kuky mi píše. Tak. Kuky X3 mi píše. Kuky X3 mi píše. Tak, Kuky mi tam píše. Tak. Ještě se podíváme teda jednou do toho inventáře, ať jako nedbabulujeme. Ale máme tady obnova inventáře, to jsme si vylosovali. Truhla plná barvivá. Truhla plná korálu. Tak asi truhla plná barvivá. Ale truhla plná, možná jsem místo toho dostal truhlu plnou barvivu. Možná mám místo toho truhlu plnou barviva, ale ještě to přepočítám, jestli to mám správně, barviva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, už mám tady Mystic srdce. A pozor, tak už mám inventáři. Děkuji. Ano. Ale k čemu to je? Luck, speed, health v levé ruce. Aha, tak to je zase k ničemu. Už tam přibylo najednou. Ono tam nebyl ten panáček. Mystic srdce. A nebo jsem ho neviděl. Nebo jsem slepej. Možná jsem byl jen slepý. Ano? Poslouchám? Jen slepý. Omlouvám se. Již byl přidán. Bylo srdce přidáno. Děkuji mnohokrát, tak. Tak děkuji, děkuji. Vyřešeno. A myslím si, že to jde v pořádku. Tak. Vyřešeno. No a tak, obchod, můžu tady napsat na obchod, můžu. Zpráva, nově spuštěn warp Jimmyk, kde najdete jak prodej, jak nákup, jak prodej, jak kde najdete. Počkat. Takže musíme to pořádně formulovat tady, nejdřív tu reklamu. Tak, než vylosujeme to Void, ten Void klíč, tak musíme napsat tady reklamu. Nově spuštěn warp Jimmyk. Obchod
kde najdete k zakoupení. K zakoupení jídlo, pití, v závorce lektvary, druhé generace, suroviny jako železo nebo kůže, čárka, hony, komp a hony, komp, bloky, případně Enchanted Book různých druhů a dále patro s výkupem, kde vykupují Redstone Dust, Bone Meal, mrkev, zlaté cihly, Nether Quartz, tam je pak glowstone, shroom, light, měděné a diamantové bloky. Pak tam ještě vykupujeme toj Nether Quartz, Glowstone, tady Upper Fish, tak Shroom Line, Reventové bloky a pozů statky z Elionidasu. Případně další po tom lově. Díky. Tak. No. Tak, teďka se podívám jenom na ten tiket, co nám tam ještě napsali. Jestli je to v pořádku, nebo už to ukončili? Ještě ne. Tak. Dobré, to nevadí. V pořádku, nezlobím se, určitě ne. To se stává. Možná jsem to jenom přehlítnul. A jdem si vylosovat ten můj klíč, no. Tak. Tady je někde ta Vojtruha. Tady jsme snad ještě ani nebyli. Tak co nám z toho vypadne? Bude to něco zajímavého? Aha, tak to tady teprve losuje. Tak pojď, ať je to něco dobrýho. Uvidíme, co to bude. No, máme nějaký TNT krumpáč, nejspíš asi. Ano. Takže to je TNT krumpáč.
funguje mi na nedru každých 30 vteřin. Aha. No, tak to asi nevím, jestli je úplně nejlepší, co jsme si mohli vylosovat, myslím si, že asi ne. Ale tak to už my jsme zvyklí tady, že vylosujeme vždycky většinou to. Ale přijde mi, že se tady hrozně zrychlil ten spawn u těch truhel. Jo, nevím, čím to je. Ale přijde mi, že se to tady hrozně zrychlilo. Za což teda určitě děkujeme všem, kteří to tady zrychlili, protože tady se nedalo hejbat. Když to dneska se tady krásně hejbu. A toho si vážím. Což nevím teda, kdo zatím má prsty, ale na těch truhlách je to určitě pohoda. Určitě tomu jako je super. Že se tady můžu takhle krásně hejbat. Nevím, jestli to na tom spawnu ještě funguje taky tak pomalu. Nebo už ne, ale nebo jestli se tam dá normálně hejbat už. Ale možná, že to vypadá, že už se tady dá normálně hejbat. Protože já jsem to tady měl vždycky hrozně zpomalený. No, tak přijde mi, že se to zase ještě seká, ale už to není o tolik, jako se to sekalo. Takže si myslím, že už to bude jakoby v pořádku. A už jim na ten spawnu se tady dá z toho, myslím, že streamovat, jo, z toho spawnu. Zrychlilo se to, nevím, čím to mají, čím se jim to povedlo, ale každopádně vánoční truhla už zmizela. Tady byla vánoční truhla. No, ale tady bylo ještě někde, se dal koupit to magické jezírko, tady bylo. Nevím teda přesně, kde už je. Ale bylo tady jezírko a tam se dal koupit ten Jankův ten, ale už ani to jezírko tady není, nevypadá. Bylo to u vánoční truhly. Tady je teda jsou zavřené dveře. Ty určitě nemůžete, jo, tak aha. Tak ty můžeme otevřít, tady můžeme dovnitř. Ale tady určitě není nic na prodej, tady se dá jenom sednout. No, to jsme se chtěli určitě nějakým způsobem inspirovat, ale určitě ne takhle. Takovejhle malinký stoleček na sednutí asi úplně ne. Tady jsou nějaký truhly. Asi se v nich nedá nic koupit. Nedá, nic v nich asi nebude. Což je škoda. Že se tady nedá koupit podobné předměty, jako je v magickém jezírku ten. Tak, tady jsou teda nějaký berisky připravený. A možná byly lišky, už nejsou. Adventní kalendář, který už asi skončil. Spíš určitě skončil, takže ten už tady není. Jezírko nevidím. Magické. Každopádně určitě tady někde bude. Možná bylo přesunuto někam jinam. Na warpu určitě je, podle mě. Takže se podíváme na warp. To je magické jezírko. Takže dáme warp. No a co jste tady všichni byli, tak víte, že my máme také warp. A máme warp teda na druhé stránce, až to, ale to nám nevadí. A máme tady tu lahvičku, jo, máme lahvičku, máme Jimmyka lahvičku a my teda hledáme to jezírko.
Takže tady je magický rybník. A v magickém rybníku by měla být truhla. Ano, tady se dá koupit Jankův prut, jo? Tady. Tady se dá koupit ten Jankův prut. Takže se musíme vyšplhat nahoru. Což se nám nedaří už. Tak. Neomezeně. Jankův prut. No a je škoda, že tam shop uzamčen. Ne. Tady. A pozor. Ne, není uzamčen, jo. V pořádku, prodává se. Jo, o dokonce 8 jich můžeme koupit, ale to my nechceme, my už jeden máme, my ho máme víc ošperkovaný, takže... Takže bychom ho konkurenčně prodávali za 300 tisíc. S tím, že bude mít i ty potřebné parametry, který má. Tady je trh. Ale hrozně se nám zrychlil ten spawn, jo? Hrozně se zrychlil tím, že se odebrala ta vánoční truhla. Mi přijde, že se hrozně ten trh zrychlil, ten spawn zrychlil, jo? Celý ten spawn se hrozně zrychlil tímhletím. Tady ty děláš co? U tebe jsem ještě nebyl. Tak. Knockback. XP booster. Kniha čaroděje. A ty seš meč destruktora. No, to nic moc teda, no. Tak jako... To nevím. Každopádně... Magický čaroděj. Můžeme si konečně probíhlednout spawner. Ten má tady autoprojní truhla, tady je ta pětková truhla, pětkovým boostrem. Shulker klíč, cena 35. Krystalů. Krystaly, 100 krystalů. Lomeno obchod. Spawner klíč do Warp Shop, zkusíme. Takže dáme Warp Shop. A shop by měl vlastnit Jakub. On prodává klíče. A za kolik prodává spawner klíče schválně? To by nás zajímalo. MC Monk. Nerdík, zdravím. Jo, rychlý prachy. Ender chesta, Mystic srdce. To nechápu, 800 tisíc. Mystic boty. Mystic zbroj, Mystic kalhoty, pekelná helma, pohlcovač, čtyřlístek, spawner klíč za 250 tisíc. No teda nic moc, no, Kubo. Docela drahej. Půl mega za Mystic klíč. Půl mega za dopravní. 100 tisíc za inženýr. Klíč. Fragmentu. To nevidím, co je klíč. Maškarní klíč. Ty seš...
Hlasovací klíč. Shulker klíč. Vortex klíč. Hrací klíč. No. Tak klíče tady prodává. Slimebory. Kosti. Šípy. Mystic, boty, kalhoty, helma, zbroj. Mystic meč, no. To je asi všechno. Tady má PUBG utratil 7 milionů plus a Rekvem Dvojita utratil 5 milionů plus. Tak to fakt nepočítám, kdokoliv utratil u mě. A nejvíc to byl určitě Jont. Dwarp. Jimmyk. A jsme u nás, jo, na tomhletom, takže tak, proč se nám načetlo kuřátko? Tak. Docela to trvalo. Než se to všechno načetlo, máme tady toho hodně docela už. Jo, a ještě budeme přidávat tady ty axelotí zvětšovat. No, budeme možná muset odebrat tady ty tyhle ty čučoviny, co tady jsou okolo, tady ty hlavy. A případně i tuhle tu hladovou zeď. Budeme muset přesunout jinam. Třeba. Ale zatím to teda necháme. Tak, tady si teda vybereme, co tady ještě je. Je tady nějaký chleba. No a máme tady nějakou mrkev, ale mrkev bohužel s tou nic neuděláme. Takže chleba si dáme tady. Chleba jsem zdražil schválně, dal jsem ho drahej docela. Dal jsem ho za 3,99, momentálně je dokonce dražší než jídlo. Než vařená ta, protože já ten chleba budu chtít využít na něco. Ta stojí jenom 2,99. Takže to bychom nechali, to furt zůstává stejný menejmet. Tady zlaté mrkve bychom mohli dát na grand opening připravit. Lomeno chest shop price. A dáme teda dočasně 39. Takže tady máme slevu, a lektvary necháme, to řešit nebudeme. Čeho se chceme ještě zbavit, takže tohle dáme za 4,59, jo? Tak za 4,29, jo? Lomeno chest shop price 4,29, tak 3,99 to může být dokonce, tak to jo, chest shop price 3,99, tak, takže takhle, no a lektvary máme, lektvary tady jsou 29,29, jo, tady jich je 12, 25, 7, 33 a 35, jo, takže lektvaru je tu dost. Lahviček medoviny, tak tu můžeme ještě naskladnit. Tak, ale tady máme bezednou lednici. Takže
Na opening party, tady dáme bezedou lednici. Tak. Bude tady padat někde něco? Jo, to padá sem, aha. Tak tam to nechceme, aby to padalo. Takže... To máme tady. No a... Když ho dáme sem, kam to spadne? Jo, tady tím směrem, jo. Takže tady tím směrem je bezedná lednice. Jo. Ten si vezmeme blueberrysku. No, poslouchám. No, poslouchám, poslouchám. Slyšíme se? Halo, halo. Moment, já to desetnu. Už to funguje, už to funguje. Už je to v pořádku? Asi snad jo, doufám. Tak to mohlo zavřít, to je v pořádku. Tak. No. Tak to by bylo vyřešeno. No a pro dnešní den teda úspěšně chat, teda tady ten stream už ukončíme. Taky už máme půl desátý a budu se s vámi těšit na zase na další stream, takže rank up se podařil, warp máme a těšte se na další videa z serveru skyverscraft.eu. Zdarec, JimmyCZE se s váma loučí.